Potřebujete pro vaše zaměstnance zajistit zákonná školení o bezpečnosti práce a požární ochraně? Řešení najdete na www.instruktor.cz. Rychlé, pohodlné a smluvně garantované řešení, které vám ušetří spoustu času a peněz. Objednat, podepsat smlouvu a připravit vaši firmu na školení zvládnete klidně do hodinky. Všechno ostatní za vás udělá instruktor. Zorganizuje, proškolí, otestuje i certifikuje. Atraktivní formou, na místě a v čase, které si každý vybere sám. A starosti si nemusíte dělat ani do budoucna. Automaticky organizovaná opakovací školení i doprovodný poradenský servis vám poskytnou klid i čas na jinou práci. Zdá se vám to moc jednoduché? Vyzkoušejte českou jedničku pro zákonná školení s tradicí a garancemi. Navštivte a poptejte nás na www.instruktor.cz.